zdraví vás Adam Special Pešel a můj brácha Patrik. My bychom vás rádi pozvali na skvělou motoshow, která se bude konat tady ve Fóru Nová Karolina, a to 2.4. v sobotu. Bude to velká exibice, světoví hosté Karel Abraham, Libor Podmol, Martin Matějček a další. Takže přátelé, doražte, bude to pecka a my se na vás těšíme. Ahoj!